Petr Šimůnek se narodil 17. února 1965 v Praze. V letech 1979 až 82 se vyučil elektromechanikem. Věnoval se vrcholovému sportu. Jako atlet působil v letech 1979 až 83 v oddílu Sparta ČKD Praha. V letech 1982 až 90 pracoval v ČKD Elektrotechnika jako elektromechanik. Při zaměstnání v letech 1983 až 85 vystudoval střední elektrotechnickou školu. V roce 1983 vstoupil do komunistické strany. V letech 1987 až 88 absolvoval základní vojenskou službu. V roce 1988 se i oženil. Po listopadových událostech v roce 1989 pracoval 2 roky u dopravního podniku hlavního města Prahy a posléze v roce 1991 začal podnikat až do roku 1996. V roce 1996 byl zvolen do Poslanecké sněmovny za KSČM, volební obvod Praha. Ve sněmovně setrval do voleb v roce 1998. Zasedal ve sněmovním výboru pro veřejnou správu, regionální rozvoj a životní prostředí. V roce 1996 prošel misí OBSE v Bosně a Hercegovině jako mezinárodní pozorovatel. Působil mezi obyvateli v Republice Srbské a podílel se na zajištění prvních poválečných voleb v této zemi. Angažuje se i v místní politice. V komunálních volbách roku 1998 byl zvolen do zastupitelstva hlavního města Prahy za KSČM. V období let 1998 až 2002 byl zastupitelem hlavního města Prahy. Po 8leté přestávce v roce 2010 byl opětovně zvolen do zastupitelstva hlavního města v Prahy. V roce 2014 svůj mandát obhájil. Od konce roku 2014 je i členem dozorčí rady dopravního podniku hlavního města Prahy. V letech 1998 až 2005 působil jako předseda Ústřední rady levicové odborové organizace Odborové sdružení Čech, Moravy a Slezska, které jako jediné v České republice je součástí Světové odborové federace. V letech 2003 až 2005 byl členem vedení této mezinárodní organizace se sídlem v Aténách. Vybudoval organizaci práce, na které se podílelo odborové sdružení a polské odbory OPZZ, které v této době zakládaly společné organizace v nadnárodních společnostech. V letech 1999 až 2004 byl masérem fotbalového mužstva TJ Sokol Záryby. V květnu 2012 byl na sjezdu KSČM v Liberci zvolen na post prvního místopředsedy UV KSČM a zodpovídal za podzimní volby v roce 2012. Na 9. sjezdu KSČM v Praze v polovině května 2016 funkci obhájil. Sám kandidoval v senátních volbách 2006 a senátních volbách 2012 v Praze ve volebním obvodě číslo 17 se sídlem Praha 12 Modřany. Petr Šimůnek
Je ženatý a má 2 děti.